Wanton Home Entertainment uvádí český film Ideální vraždy. Tady nuda, chtěl by to něco vymyslet. Chtěl by to nějaký super nápad. Co to lidi? Mám to super nápad. Ty vole, jaký? Jít kempovat. Co? Pičo, to je dobrý nápad. Co tady kempovat? Ty vole, no. Se bojíš nebo? Čau lidi. Čau. Se nebojím, ale tak... No, co jsem přišla? Co chceme jít kempovat a ona nechce jít s náma. To jako fakt. No to jako opravdu. Ale pojď, ne. Ne, nechci se přemluvat. Jako jít? No třeba zítra. Tak já půjdu. Místo mám. Místo daleko. Kouse. Jdeme. Čo, to je dobře, tu máš? To jo? Ale jak to dobrý místo, to je to? No, to ale je... lidi, já radši jdu, máte skvělý místo, ale vy znáte matku, ne? Kar... Jo, ale počkej, co zítra? Zítra. Posun tady, ne? Tady? Tady. No, tak jo. Já se pro tebe stanu doma. Já jdu taky domů. Já jdu taky, jo. No, jdem všichni. Čau. Mm. Čau. Čau, no. Čau. Já jdu taky. Co tady budu dělat sám? Divila, jako znáš jí. A tak brácho si byl, že přeje se stánu. No. Tak je tam by měl... Na co je tady to? To je proti větru. Ne. Máte to tam na té jedné straně uvázaný? Tam na té naproti mě. Ne, tady to není uvázané. Na jedno musím nejsou skaníčky. No. No jo, no. Ten stan už něco vydržel, co? Tady je děravej. Ten stan je starý 7 let. Že je to vidět. Haraka. Ale dobrý den, stačí na to kempování. Ale jo, ale flek je fakt dobrý. To
Hele, letělo by to v oheň, tady je docela zima. V oheň? Tak já jdu na dřevo. Je to někdo ský. Trošku ten sám do větra, no. Když půjdeš tam, až dolů. Ale dobrý. Já potřebuji na záchod. Já jdu s tebou, já potřebuji taky chci. Já jdu prů. Sandu, abych já jdu dál vodní, ještě se píže. Ale jako, protože já nemám líhat sama, vy si jdete nikam jako na záchod. Já potřebuji chcát, můžu za to. Ty jo, tak to je chvilička, ne? Ty vaše chviličky známe moc dobře. Jsme se rozdělili, ona šla nahoru, já jsem šel dolů. Šla nahoru a tam ona šla domů. Určitě, po se bojí, ty vole. Jsi dělala prdelné, ty vole. Taky nechte, kdy to srát. No, jasný. Mám od nás jde. Pláme spát. Já zkusím, to jsou nevinná, kdyby jsme šli spát. Jo, no, jasný. Dost dobrý nápad. Počká, nechcete si dát do měř batohy? Radši. No, jako možná, že by to bylo jistější, no, naházejte. Házej! Hej, já si tady lehnu. Já jsem u kraje, jo. Já jsem u kraje. Teď ty se pustím. Já mám celou ruku, co to tady smrdí. Musíme to zapnout. Jo, dobrou noc. Je? Ale já to budu taky nakamutáš. Už je ráno. To jak jste se vyspali? Jo, docela dobrý. Bomby náhodou. Můžu to škvořit. Na to, že jsi do mě pořád kopal, tak to ušlo, no. Nemáte hlad? Mám, ty vole. Jedli jste už opečený jabka, je to fakt dobrý. Já jdu pro to. Mám, mohla dostat. Dino. Tak já na chvilku vypadla. No, no jasný, ty jo. Pět krále, jak jim zás zavraždit. To je trapné mlčení. Co? Trapné mlčení. Já jdu udělat oheň. Dím. Chceš píchnout? Jo. Do prdele. Ho píchni. No, já se po ní půjdu potom podívat. Podívat někde s těma jabkama. No, trošku to kouří. To je trošku víc, ale tak já se po ní jdu mrknout. Ten oheň zasl. Co? To by mě zajímalo, kde je Nikola, Jana a další Jana. Divný. Já to vím. Všichni tři odešli domů, protože se báli. Slyšel jsi to? Jako nějaký křik nebo co? Jo. Ty vole. Radši zůstaneme pohromadě. Já vím, záchod. To si říkáš pohromadě? Já potřebuju. Najednou. Tak já jdu pro dřevo. Pro suchý. Thank you.
Ježíš, ty jsi zraněnej, není ti nic. To bude dobrý. Já umírám.